Já tak nějak nevěřím na přirozenost, protože si myslím, že jako přirozeného v dnešní době už není nic. Teenagers aren't always certain where they're headed. But for Gabriela, there's never been any doubt. Jmenuji se Gabriela Jirackova. Jsem první česká Barbie. At just 18, she's already set out on her journey to transform into a real-life doll. Provolně právě ty živé Barbie a taky moje panenky chodilo, jakož jsem chtěla vždycky na tohle vyslušení. Today, she's the girl about town, carefully practicing her Barbie skills and turning heads. Takže když někdo říká, že Barbie nemá takhle dlouhé časy, tak má. To je důkaz. To keep up her doll-like look, the teen spends around $1,500 a month to make sure she looks as glamorous and Barbie-like as possible. Prodloužila jsem si nechty, vlasy, začala si lepit řasy, výrazně se líčit, chodit v extravagantních outfitech, nosit vysoké podpatky, opalovat se, později jsem přidala výplně ptů a permanentní obočí. Tak prostě každý den mi jenom příprava zabere 3,5 hodiny, tak tam je to taky jakoby náročnější, takže není to vůbec lehký, jakoby se do toho stylizovat. Takovýma malýma opravama jako jsou právě vlasy a později chce víc a víc. Now Gabriela has set her heart on her next big step, getting breast implants. She's relying on mom and dad to help her with the costs. Průběžně nás na to asi připravovala, ale nějak nám nedošlo, že to myslí až tak vážně. Moje mamka je ráda, že si byl svým snem, ale ne, že by vyloženě to jako podporovala, že by se jí líbily plastické úpravy a takové věci, to ne. Bojím se o její zdraví, to každopádně, ale kam až půjde, tak to je na jejím rozhodnutí a já to respektuju. Despite her mum's concerns, Gabriela is going ahead with her first ever cosmetic surgery in just a couple of days to increase her natural C-cup sized breasts to a much larger G-cup. Jako maličkej strach mám, jako, ale zase to neprožívám tak, jako, že bych měla strach, klepala se, nebo to, jsem celkem v pohodě a naopak se na to těším, jak to dopadne, jaký bude výsledek. Gabriela gets what she wished for, as well as a bill for $4,500. Operace probíhala dobře, naštěstí. Usla jsem okamžitě, akorát po probuzení teda bylo hodně špatně, ale potom se to zlepšilo, v té době jsem vlastně neměla vůbec žádný problém. It's been 3 months since her breast augmentation, and Gabriela hasn't looked back. She's now ready to flaunt her latest asset to the max. Cítím se víc sexy. Nevím, jestli víc jako Barbie, ale víc sexy. No a pak teď jsem se jakoby umírnila a začala jsem se přirozenější a líbí se mi to tedy víc. A určitě jsem mnohem spokojnější, že mám větší jadra. Tak nějak i ten styling v tom oblečení jsem změnila, vlastně je takový elegantnější a rozumnější, nebo jak to říct, vyzrálejší. Through social media, Gabriela's unique look has caught the attention of like-minded, so-called body tuners, like Clara. Já myslím, že jsou docela malý. No, teď při chvíli mě ukazovala pecka. Já to taky k tomu samým panu doktorovi. Máte hezký vlasy. A oči. Akorát jak Barbína. Hodně matek mě odsuzuje na základě toho, že vlastně děti kazím, že se ze mě berou špatný příklad, ale já si myslím,
že si ze mě mohou vzít mnohem lepší příklad než většiny jiných celebrit, které fetují, střídají partnery, pijí, dělají skandály. A ty děti vlastně ty celebrity sledují a to už těm rodičům nevadí. Určitě budu pokračovat v tomto stylu, do jakého jsem se stylizovala, protože tohle není krátkodobá záležitost. Gabriela's transformation has only just begun. And it won't be a piece of cake. She already has plans for more cosmetic work, such as butt implants, rib removals, and even bigger breasts. Vím, že ještě budu zvětšovat to dost. It'll all be in the pursuit of Gabriela finally achieving her goal to become the ultimate human Barbie doll. Já myslím, že jednou si to určitě splním, zatím vydělávat si, prostě proslavit se v té svý Barbie image.